Původní gotická socha Panny Marie, pocházející z roku 1356, je uložena v Muzeu hlavního města Prahy. Její kopii z umělého kamene, která vydržela na radnici pouhých 30 let, nově nahradí plastika z pískovce. Vytvářela se v ateliéru, váží kolem 350-400 kg, je mírně podživotní a práce probíhaly necelý rok. A ještě to vlastně není u konce, protože až se socha osadí, tak budou dále ještě potom provádět se další restaurátorské zásahy v podobě různých prostě patin, dosekání některých partií a samozřejmě osazení atributů, protože ta Panna Marie má na hlavě korunu a v levé ruce bude držet žezlo. Materiál, ze kterého je socha vytvořena, nebyl zvolen náhodou a restaurátoři si od něj mimo jiné slibují i delší životnost. Tak je to přírodní materiál, který tady vždycky byl. V té době samozřejmě tady ten originál je taky z pískovce. Je to jemnozrný, řekl bych středně tvrdý kámen, takže by to mělo nějakou dobu vydržet. Určitě vydrží delší dobu nežli ten epoxidový výdusek, který tady byl. Osazením sochy Madony ale rekonstrukce ještě nekončí. Na svou kompletaci čeká například i chlouba celé radnice. Největším prvkem, který ještě není hotový, je orlo jako takový. Ten se postupně naváží po dílech sem zpátky z restaurátorských dílen a samozřejmě nás čeká i usazení astrolábu a velké desky kalendária. Rekonstrukce staroměstské radnice vyjde hlavní město na zhruba 55 milionů a hotová by měla být do konce září. Tomáš Horák, Televize Praha.